Ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a vítám vás u 8. epizody ze série Portal 2. A po minulejším fiasku v takové té velké růmce s tím robotem, jak mě nenapadlo, že ho mám sestřelit tou kostkou, tím laserem. Tak dneska to snad půjde líp, uvidíme. Každopádně aspoň vidíte, že tu hru jsem nikdy nehrál, že mě takováhle věc prostě nenapadla. No a my se na to teda vrhneme a jdem na to, bez keců. Comedy equals tragedy plus time, and you have been asleep for a while, so I guess hey, it's actually pretty funny ne. When you do the math. Spočítáte, je to docela legrace, no tak to jsem zvědavý, co nás dneska čeká. Wow. Jak to opravuje hned, ne? Zase přede mnou. To je velká růmka. To je hodně velká růmka. Nějaká nápověda? Jasně, trampolíny, nemáme se střelit od botu, máme spálit bota laserem. Jo, to bylo i tam a taky jsem na to zapomněl, vole. OK, ale teď jako kudy tudy do Baborova. Hele, laser je támhle. Asi teda jumpneme dolů takhle. Podíváme se, kam ten laser svítí. No jo, jen to oprav to, víš jo, oprav to. Tak, ten laser tam musíme asi nějakým způsobem, jasně, hoď si to přímo nad laser, blbečku. Jo, momentos. To je blbý, já ten laser nemám jak poslat do toho, jak poslat do portálu. Že ten laser musíme odrazit někam, kam ho můžu poslat do portálu kostičkou. Tak jo. Takže si tam vezmeme jednu z těch kostiček, co tady jsou. Tady je právě jedna z nich, šup. A musím ho odrazit teda někam, aby jsme ten laser vůbec mohli někam poslat. Jasně, spal se blbečku o to třeba. Tak, tamhle je první. A já vím, že tady ještě byl někde ten jeden, ten byl tam na startu, ne? Jo, teďka nejdřív zničíme kameru, tak. Tak, tam byl druhý hned, to jsem tam viděl, tady ta kostka byla u startu, ne? Ne, počkej, kde je ta kostka? Aha, já jsem se viděl ten modrý trošku blbě, nevadí, tak. Tady je ta druhá kostka. Otázkou je, jestli se tam nahoru dá hodit portál, podle mě jo. Aha. Moment, tam se fakt nedá hodit portál. Moment, kost se mi nelíbí. Zkusím se kouknout tady odtaď, jestli se tam hodí, dá hodit portál. Aha. A tam se ale fakt portál hodit nedá. Abych tam tu kostku hodil. Počkej, to je nějaký divný, to je nějaký divný. Tam není fakt jediná kostka na portál? Jediná dlaždice? No. Tak to bude zajímavý. To bude zajímavý. Ještě si tam kouknu pro jistotu jednou tady otáď. Není třeba na podlaze ta dlažba na to, na portály? No není. Jak to mám udělat? Tak to bude těžší, než jsem čekal. To bude těžší, než jsem čekal. Takže tohle z toho otočit musím úplně někam jinam, podle mě. Otázkou je kam. Někam třeba jako, kam by šel hodit třeba portál. Ne. To ani jinam, než tamhle hodit prostě nemůžu. To je blbost, to co tady řeším teďkon. Nevadí, jdeme se podívat ještě teda, co tady máme dalšího, jo. Za prvý tamhle je ta trampoška. Jak se k té trampošce dostaneme, vůbec nemám tušení. Jo, hele, ale já tam stejně nahoru nemůžu hodit portál. Jak se na tu trampolínu dostanu? Na tu trampolínu se dostanu pomocí klasického toho grifu s tím skokem, podle mě. Ale tady stejně nejde nikam hodit. Počkej, tam byl ten grif s tím skokem na tom startu, nebo nebyl?
Ne, tady je jenom trampoška, ale jak se na tu trampošku dostanu, ty jo, zase nevím. A tamhle do toho musí skončit ten laser, jo. To je dobrý tohle. To je hodně dobrý. To bude hodně zajímavý kolo. To bude hodně zajímavý kolo, tohleto. Tyjo, kdyby ten laser aspoň šel poslat do portálu, ale on do portálu prostě poslat nejde. Takže já musím udělat to, že já ten laser musím opravdu dostat pomocí těch tý čočky. Ale zase na druhou stranu ta čočka nejde nasměrovat prostě nikam, než semhle tady na tu čočku. A tím to končí. A nebo jsem prostě slepej a nevidím to. Jo, se tady podívám, tak tady někam portál, abych to nasměroval, tu čočku nikam hodit nejde, jo. Tady tu čočkovou kostku můžu nasměrovat tamhle, to je fajn, jo, jasný. Sepnu tím jednu věc, asi ze tří nebo kolik jich tam je. Ale tam nemůžu hodit portál, abych tam dostal kostkou, takže to je taky blbý, jo, tam prostě portál nikam hodit nejde. Když tenhle ten laser budu chtít nasměrovat kamkoliv jinam, kde by šel hodit portál, abych ten laser přenes portálem, tak smolík, prostě nikam to přesměrovat jinam nejde. Tak co teď? Co teď? Je taky na tohle portál hodit nejde. Ale na tohle portál hodit jde, to mě ani nedocvaklo, že to půjde. Moment. Moment. Ale jak se tam teďkon dostanu? Teď musím dělat takhle nejdřív. Podle mě jedinak než takhle to nejde. Haha, a teď ještě potřebuji ale tu kosku sebou. Každopádně už vím jak na to. Celá dobrá bochcávka tohle. Já to ale potřebuji s tou kostkou, že jo, udělat. Tak, kostka by tam byla. Tyhle, to mě nenapadlo, že to jde hodit ten portál nad to, tyjo, ne. To prostě nenapadne spoustu věcí člověka, no. Tak. A hop, a letíme. Tak, kostka tady už na nás čeká. Tak, teď to musíme poslat na ten start. Ty kokso, tohle je hodně dobrý kolo, to mě baví. A fakt mě nenapadlo, že na ten terč jde hodit ten portál, to jako opravdu ještě nějak nejmo nevymyslel. Ha, jako nastane další vtip, jak dostat tam tu kostku dolů. Majička, tady si můžu hodit portál, projdem si na startík, se na to podívat, jak to vůbec vypadá tady odtaď, tak. Tam je kostko, to portálový, není tam portálový. OK, jak tu kostku dostat dolů? Podle mě nějak jinak než... Takže ji prostě vezmu za letu si myslím, asi. No jasně. Jinom je prostě vezmu za letu, podle mě takhle asi ji nestihnu vzít si myslím tu kostku. Ještě takhle to mám jakoby rovně. Ne, to chce větší vejšku. To chce větší vejšku. Tak to se zkusíme takhle. A kde je ta kostka ale? Tamhle. Mě to prostě přestřelím určitě, že jo? Modrej. Šup. Jo, ale jsi schodila si. Jo, už je tamhle, hele. Super. Wow. To skoro mohlo bolet.
A už to bolelo. Tak, a teď už jenom dáme do toho. Otevříno máme. Tohle taky hotový. Takže teď je problém, že... Moment, ještě tou kostkou nejdřív pokylím ty droidy. Ať zase neudělám tu samou chybu, co předtím, že jo. Tak. No a teď podle mě jediný, co musím udělat je, že musím hodit portál za skoku tamhle. Takže takhle. A modrej. Šup. Hu. Hop. Super. Máme další level za sebou. And I came up with a solution that I honestly think works out best for one of both of us. Pro jednu z nás obou, co? Zase meleš. Gladosko jedna. To je dost, proto to takhle funguje ten robot blbě, no. Teď to běží na dosu, jako no. Tak, co další level? Bude taky takhle už hardkorový jako poslední dva. Tohle nebyl úplně hardcore, jenom mi fakt nedošlo, že jde hodit ten portál nad ten... Na ten terč jakoby, no, stane se. Vypadá moc dobře. Bože. Tak, bavíme se kamery, ať neotravuje. Okidoki, co tady musíme udělat? Oh, tři lasery, jo. Oh, man. Tak, tohle bude komedie jak svině. Okay, okay. Předpokládám, že musím využít jednu kostku na dva lasery, co? Hej, takhle, já ty lasery spojil do jednoho? Tak to ne. Dobrý vědět, že proti tomu jednomu laseru jde dát portál. Takže tady půjdem, potom jeden půjde portálem, ten, který jde napřímo, to bude podle mě tady ten. Tak, další, co je dobrý vědět, je už nic. Že bych přišel přímo hned takhle jednoduše na řešení. Jsou dva, že jo, teďkon už. Ty vole, tomu jednomu moc nechybí. Tomu jednomu moc nechybí, akože. Ty vole, to ne, tohle. Dobře, co ten oranžový portál spíš udělat? Tady, a to počkej, to mi bude chybět zase jedna kostka. Každopádně, chápeme dobře, že jeden portál musí být takhle, tak. To už jednu máme zapnutou, to je dobrý. Ježiši, ty lasery jsou potravná věc. Takhle. A co takhle? Jasně. Hele, dej mu si. Ty nejseš tak blbý, jak vypadáš. To čumíte, co? To čumíte, vole. You just have to look at things objectively, see what you don't need anymore, and trim out the fat. Ořezat zbytečnosti, jasně. Tak, já myslím, že tohle by mohlo stačit. Já to tady takhle savenu a přesně tady budem pokračovat příště. Já takhle rovnou uložím. Uložit, tak. A přesně tady budeme pokračovat příště. Já vám děkuji, že jste se dívali, nezapomeňte zčeknout moje sociální sítě, které najdete na mém webu www.demosgaming.cz, které najdete tohle v popisku videa. Samozřejmě určitě nezapomeňte dát subscribe, pokud ještě nemáte odběr. Určitě nezapomeňte hodit follow i na Twitch, dejte si follow na Twitteru, dejte si mě do kruhu na Google+, a samozřejmě nezapomeňte hodit lajčik na Facebooku. Já vám děkuji, že jste se dívali, mějte se fajn a čau, ahoj.